Trápí vaši firmu chaos ve skladu nebo pomalá expedice zboží? Přicházíte o zákazníky kvůli chybně zpracovaným objednávkám? Ztrácíte čas s dlouhavým vytvářením dokladů? Co kdybyste tyto i další problémy vyřešili na pár kliknutí z mobilu nebo tabletu? Už nepotřebujete drahé čtečky čárových ani QR kódů. Díky české aplikaci B-Mobile Smart Reader zrychlíte práci ve skladu, zatočíte s manuálními chybami nebo za stejný čas obsloužíte víc zákazníků. Smart Reader je jediná skladová mobilní aplikace pro systém Pohoda, kterou stáhnete na Google Play i App Store. Ušetří vám čas i peníze. Většině firem se investice do Smart Readerů vrátí již za pár měsíců. Jak vám usnadní každodenní práci? Zrychlíte hledání i evidenci zboží ve skladu. Doklady vytvoříte automaticky na pár kliknutí přímo v mobilu. Usnadníte si práci s objednávkami, příjemkami i výdejkami. Zrychlíte a zjednodušíte proces prodeje. Inventuru vyřešíte až 10krát rychleji než doposud. Kromě mobilů a tabletů, Smart Reader funguje i na datových a platebních terminálech s operačním systémem Android. Smart Reader vám rádi zdarma nainstalujeme a nastavíme. A když aplikaci budete chtít přizpůsobit potřebám svého podnikání, žádný problém. Postaráme se i o to. Rádi vám Smart Reader zdarma ukážeme naživo. Ozvěte se nám, napište nebo zavolejte. Odkaz na naše stránky bmobile.cz najdete dole pod videem.